když se jsme mohli přistát na planetě Bedna, je to skvělá planeta. Je to skvělá krásná planeta, držíme vám palce vyhovada. Štýr. Já vám říkám, že jste smrti, urválčí. To má nezbedný. Přijde internet Bedna, je ta pravá. Přibliž se k naší realitě. Tak jsme tady, přišestce ke tany matky, my jsme se vypsli, krutobejnce, elektropičovači a mrskači ve smírních robotnice. Teď jsme tady ve zlatnice, roboti a scetepse, nepeďte si nás, s nějakýma lopatama ze smíru.
Zdravíme lidské pokolení. Ať se těší naší hudbě. Držubu. Zásadní věc, nesnažte se rozumět sci-fi řeči, hlavně tý, který není vůbec rozumět, protože takováhle sci-fi řeč je ta pravá. Protože na mě lidé budou určitě nahlížet tak, že mi není rozumět, ale není to tak. Červený. Já jsem to celý posral. Chtěl bych změnit hlas. Zase mě překlamovalo nevesměný efír. A koupil bych nějaký bír. Šepet bír, ty mi nebyla dentůr. Šepet bír, ty mi nebyla dentůr.